Nazdar. Jsem tady zase s GTAčkem a jdu pokračovat v San Andreas. GTAčku 1 je San Andreas. Já nevím, proč ty vývojáři v tom dělají vždycky takový totální bordel. Buď přehodějí názvy Battlefield 1, 2, 3, pak Battlefield zase 1. A nebo tady je oblast San Andreas, Liberty City. A pak pomenujou celý ten díl San Andreas a pak člověk neví nic. No nic. Jdu na to, ještě jsem to neviděl. Vím, že to bude stejné město, ale budou tam jiné věci. Takže jdu na to. Pravděpodobně mě to hned hodí do akce. Pokud mi to teda půjde spustit a zase to nevymyslí nějaký nový důvod, proč by to nemělo jít. A uvidím. Jsem tam, dobrý, jdu. Já začínám někde jinde. Něco to po mně chce, ježíš, takový písmenka. Jasně, něco o telefonu jsem tam zahlít. Nezačal jsem náhodou u lakovny, mám takový dojem, že jo. Vypadalo to lakovňácky. Dokonce mi dali rychlý auto. To tam dojedu pozdějiš, protože budu furt ve zdi. Chtěl jsem se vyhnout, snažil jsem se, nevyšlo to. Tudy se tam nedostanu. Hele, já jsem to úplně upravil. Že mám teď ostrou špičku. Co to tady je? Kill Frenzy. Tak si hned tady trochu pozastřílím. Radši půjdu trošku dál. Tak. Ale ono, jak to hodně vybuchuje, tak ten obraz úplně se z toho zblázní a problikává. To nestíhá normálně. Konečně jsem to trefil. Blbě se s tím míří. To nejsou poldové naštěstí. Vypadá, že ten Kill Frenzák je tady neplaší, ty poldy. Tak kde jste? Proč nikdo jiný nechodí? Jak se mi to líbí? No. Já jsem mu utek. Radši. On mi přizajel hlavu, no tak to musím potrestat. Se mi to rozpadne, ten obraz za chvíli. Hlavně, že to říkám, to jsem chtěl střelit jen takhle rovně. Ach jo. Musím to dát znovu. S tím se blbě míří. Ale dobře, zkusím to ještě jednou, jestli tam teda trefím. Musím jít úplně stejně. Znamená tudy, no, je to strašně složitý, je to rovně. Jako je, to zase jo. Ha, už jsem to zvlád. Ta samá limuzína, jo. Tak a tady to bylo. Jak se mi to líbí. Jsem to rozjel, ale nevzal. To schovají tady pod to. Je to sakra. No konečně. Teď musím dát bacha. Odprásk se mi to svoje auto, to se taky počítá. Ale motorku, za to bude asi hodně bodů. 3 litry, jo. Už to hoří hodně. Tak hlavně nechytnout. Nic, jo. Tady něco jede. Já se bojím tady takhle chodit veřejně. To dopadne špatně, já to vím. Ha! Dohnalo toto auto. Tak. Už po mně jde polda. To jsem nečekal. Já myslel, že budou hodný. Počkej, až to tady všechno zničím. Kolik mám času? 60. Jako tady na ty frenzáky se taky asi stahuje. No tak to je po mně. To je po mně. Na to se asi vztahuje ten násobič, takže já tady střílím jak blázen a furt to nemám hotový. On je odprásk. A ještě mě přejede cizí auto. No dobře, no. Co mi to píše? No.
Dobře, tak tohle budu dělat, až když budu mít násobič. Takže pro násobič si nejdu. Já si jdu pro misi. A jediný, co potřebuju důležitýho, to jsou klíče. Ale já nevím, kde jsem, takže to je jedno. Ale počkej, když já takhle vyjedu, tak jsem tady na té nejhlavnější silnici. A jedna křižovatka. Druhá křižovatka. A tady je hlína, jo, takže už vím, kde jsem. Takže teď se podívám na mapu, kde jsou klíče, protože musím hrát. A hned vedle tady, no tak to se podíváme. Takže klíč je pod hlínou tady. Ježíš, promiňte. Ježíš, už jdou zase po mně tři poldové. Pane bože, já nebudu mít klid. Tady někde by to mělo být. Nechte mě, já si tady hledám klíč. A nebude to ono. Je to on. Dobrý. No, to je hezký teda. Vyskoč. Už čerstvý auto. Zajeď poldu. Jo, ono zajel jiný polda, dobrý. Pracujou se mnou. Se teď nemůžu dívat na mapu, kde je nějaký podpad. Podpad co, ale tady má být lakovna. Takže tudy, rovně a doleva. A tady má být lakovna. Ano, je tady. Co? Jako profík. No, to už znám, tuhle tu lakovnu, kde tady má úplně zbytečně jsem zaplatil prachy. Kde jsem je vůbec vzal? Asi, že jsem zajel ty běžce, nebo co to bylo. Co se, jo, jasný. No tak já jedu teda vlastně tam, kam jsem původně chtěl. Už mám klíč, takže to jsem splnil. Asi to střihnu tudy, protože tam už to potom nějak nešlo střihnout, mám takový dojem. Já tam nedojedu. Asi tady projedu mezi barákama, třeba tady bude bedna. Dokonce jo, hele, a není to lakovna. Lakovna? Takhle se to dělá. Když se podívám na mapu, tady je hlína. Na mapě by hlína měla být vidět. To je tamhle. Mm-hmm. Tak tam je lakovna, no, to stejně nebudu vědět. No a mám i vestu, tak dobrý. Už jsem se dvakrát zbavil policajtů, takže docela zatím jako to jde. Ježíš, ale nemusím je pořád jako potkávat a trefovat a zbavovat se jich. No, tak tady jsou telefony, ale to musím vyjet nahoru nejdřív. Tak. Tady bude pistolka, u telefonu je vždycky jenom pistolka. Že mám pravdu? Aha. Takže já to vemu hezky od zhora. Ne. Od zhora by to vzal totiž každý, já to vemu od spoda. Tudy můžu normálně jít? Můžu. Tak co pak chcete? Zavolá mi. Musím někam dostavit. Auto se mi začíná líbit. Jede tak pomalu, že ani nestínu nikam nabourat. Bedny, já je musím chtít. Ale takhle. Pistolka, přehodit honem. Ještě tady jsem viděl někde. No, to byla někde. Nevím kde, kde jsem jí sakra zahlíd. To byla asi ona. Dobrý. Takže za šipkou. Já se nemusím, že ztratím násobič, protože za prvý žádný nemám. A za druhý mám klíč. Bedna? Ne, ty si tam klidně ještě zvoň. Moment, není to tady někde. Kdyby to bylo toto, tak by to byl klíč, ale to nebude ono. To je něco jiného. To bude nějaká zbraň. Já nevím, proč tam jedu, když to vůbec nepotřebuju. Kdyby to byl násobič aspoň, což není. Prosto jasný, tak co pak to je? No. Podplácedlo policajtů. Úplně zbytečná zajišťka.
Mi tady klekne telefon, ten je zase někde ve vzduchu. Ježišmarja, tam budu muset zajíždět nějakýma uličkama, nebo tudy. Aha, dobrý. Mě řekne, rychle se někam dostav, já než se tady odsaď vymotám, že jo. Mám se dostat do nějakého traku. Takže jdu ukrást nějaký nákladňák. Což by nemělo být snad složitý. Ještě to vemu asi tou další odbočkou, jestli tam nějaká je. Možná to vemu ještě tou další odbočkou, jestli tam nějaká je. Touhle odbočkou to vemu, protože už tam další není. Tak tady není ani cesta, tak to vemu radši boklikou. Všechny tři pruhy ucpou. Je tohle to možný. Když tak uhni, vidíš, že jedu, ne? Je, já budu muset jít přes celý most, až kdo ví kam. To opravdu ale nejede to auto. Úplně nevím, jestli je to zase... Zase je to možná moc pomalý. Tak, ty zase... Ne, teď je to pomalý. Ale já ho dojedu. I když mi to rachtá, ano, předstihnul jsem ho. Dej ho sem. Dej to. On mi to nechce dát? On vystoupil! Pryč! Ježišmarja. Mě chtěl zabít. Co mi to psalo? Jsem se tak vyděsil, že ani nevím. Uf, čiže byl tak blbej a nechal se to ukrást hned. Jsem mu to tak rychle zničil, jo. Jsem to jenom ťuknul trošku a on hned začal rachtat. Au. No nevadí. Ještě že... Mě netrefil. Protože bych umřel. Jsem chtěl říct. No jo, tak ono to bylo plný výbušnin, tak jsem s tím trochu klepnul, no, tak to se stane. Teď nevím, jestli to mám dát znova, že... Už mám tolik peněz, jo, 11 tisíc. No, tak to můžu dát rovnou znova, ale musím znova hledat klíč, to se mi nechce. Ne, budu to dělat znova. Ale zase by to byla lehká, mi se to vypadalo, stačilo, že bych neboural. Ne, já vím, co by se stalo. No by se totiž stalo to, že já bych tam šel, chtěl bych ho... Krást. A on by vystoupil a tentokrát by mě zastřelil, takže bych tady zase 3 roky dělal jednu misi. A nevím, proč mám je tudy. Když mám je tudy. Tak. No tak jedu zase za telefonem a vemu si jinej. A hlavně si vemu tady pistolku. Si tentokrát předposlední, ale tady jsou starý telefony. No. A je to škoda. Kdyby ty písmenka byly větší. Že bych to aspoň stíhal číst. Já se to úplně i bojím číst, jo, protože radši rychle jedu za šipkou. Protože než to vyluštím. Tak mi to... Ale flejmák, celou flejmáka. Tak na konci toho, co to vyluštím, zjistím, že to chtěli na čas. Jo, ono to ještě pokračuje, ta mise. Co ty? Co s tebou? Ježíš, co s ním zase mám dělat? Mám ho zabít? Mám se ho zbavit? Tak já se ho zbavím. Ne. Ty jsi neměl tušit, že ti chce za tak. Máš to. Co? Dobrý? Líbilo se mu jeho vlasy. To je důležitý informace. Matce, co po mně chce?
Ono to se to nějak hejbe, ta šipka. Zase mám někoho sejmout. Zbavit ho jeho trápení. To já ho zbavím. Což o to. Ježišmarja, tohle to rychlý auto. On se tady vozí. Ale nestřílí naštěstí, tak to je dobrý. Tak. Ne, Poldové, to jste neviděli, to se nám zdálo. Zase budou otravovat. Předpokládám, že mám zabít zase dalšího, no tak ježišmarja. Nechte mě. No, tam nedojedu. To rozsekám. Už to nejede, no už je to jasný. Tohle to znamená u tohohle auta, že už to nejede. Byť je to furt třikrát rychlejší než nějaká plečka. A kde je nějaká lakovna? No tak, no, no dobrý, no. Vlastně ještě mi to failněte. Přeberu mi klíč, failnou mi to. Ach jo. No tak teď to ale opravdu můžu restartnout, protože jedinou výhodu, co tady mám, je, že mám zbraň. To mě úplně naprd. Nemám ani násobič, ani životy, ani peníze. Tak já to můžu dát znova. Nechtějte, abych to hrál takticky, jako minule. Tak, já chci klíč. Ne, to nepůjde. Nepůjde to, já to vím. Dneska to nepůjde. Jo, já jsem jel tady do hlíny. Tady byla hlína. Ještě není, teď je tady hlína. A pak jsem jel dolů, začal mě tady honit Polda, že jo. Tím to začalo. Kdybych jel normálně bez Poldy sem. Kdybych měl klíč, jak jsem původně chtěl. Pak bych svobodně jel za telefonem. Tam byla bedna. Co pak tady máme? Pistolka, nemám už. Nemám samopal. A já spám pistolku, no tak já to vemu rovnou horem, protože vím, že musím nahoru. Uhni, ty taky uhni, ale jinám než chci jet. Ježiši, on se schovává i pod mostem. On tady stojí, čeká, abych ho zel. Tak, a tentokrát. Mám to risknout s tím nákladňákem? Já nevím teda, on mě odpráskne, já to vím. Schválně, zkusíme si, jestli mám zase pravdu. A ho vyděsím, on vyleze a odpráskne mě dřív, než já tam stihnu stoupit. Doufám, že nemám pravdu. Bohužel v tomhle mívám pravdu vždycky. Dokonce jí mívám pravdu, aniž bych věděl, že jí mám. Mě to rachta, já myslel, že je to někdo jiný. Tak si vemu tady ten pomalý taxík, no, vemu to spodem, když mi to ukazuje, nebudu se otáčet. Hurá, projel jsem jednu ulici bez toho, aniž by mi tam někdo překážel. On nemůže se rozhodnout, že bude zatáčet doleva. Ne, vždycky doprava. Auta jsou tady podezřele připravený, i když je to normální parkoviště. Já už jsem tady, jo. Nebo jo, on někde pojede někam jinam tentokrát. Aha, takže já jsem myslel, že pojedu jako obvykle na ten most. Přitom on už je tady. Flejmák. Nebo to je teprve telefon, nebo co? Ježíš, to je nejdřív telefon. Schválně uvidíme, jestli ten nákladák bude. Zase na tom mostě. Nebo někde tam poblíž. Zatím to ukazuje tím směrem, takže to vypadá, že jo. Ale to ještě vůbec nic neznamená.
Tak. Mě se neudržím ani. Když už jedu rovně, tak náhodou do toho klepnu, abych si to rozhodil. To je taky bedná. Ještě snad přibrzdil, ne? Je to z kopce, on ještě přibržďuje. No, spadni, spadni! Ježíš, ani tu radost mi neudělá. No, tak tudy ne. Já jsem si chtěl vzít to rychlý auto. Já jsem si chtěl vzít i tu dodávku, všechno mi ujede. Co je? Co zase mi tady vyvádějí ty poldové? Teď jsem nic neudělal. To je nějaký podezřelý. Jedu sice v kradeném autě, ale to už bylo dávno. Už je zapomenutý. Nechte mě. Tamhle je lakovna, ale jeden polda mě nemůže vyděsit. Co mě může vyděsit, je ten nákladňák plný trhavy. A polda, který do mě bude bourat, jo, tak to už je horší. To jsem jaksi nedomyslel. Kam on sakra jede? Co tady dělám? Dej to sem. Jo, to je on. On po mně jde. Ne, já ho zajedu. Ne, všichni po mně střílejte, že po mně jde tady člověk, vraždí mě tady. Jo, ono zastřelil polda, jo. Že by to bylo takhle vymakaný. Tak to lose, jo. Tak to jsem nečekal teda. Jsem si to vzal, machine gun, dobrý. Ty uhni, nechci tě zajet. No hele, já to budu muset udělat takticky. Takticky srabácky jet se přelakovat. A pak se sem zase vrátit. Když byl na mě ten pole, ale bude tam tank. Nebude, teď už tam tank není, ten tam byl jenom v minulý mapě. To by bylo poprvé, kdy mi Polda v GTAčku nějakým pomohl. Vždycky šli vždycky po mně a nic se nezajímalo. Kdo mě tam vraždí, ale teďka mi zachránil život. A nebo to bylo omylem, no. Střílel po mně a sejmul jeho, to je taky možný. Tomu bych věřil víc teda. Tak, zbavil jsem se Poldy, můžu vesele zpátky. Dokončit misi. Ten řidič už je zastřelený, takže já to budu mít v klidu. Abych ho samozřejmě zastřelil taky, kdybych chtěl, ale když to můžu nechat na Poldovi. Ježišmarja, jediný člověk široko daleko, já ho seřežu. No. A teď opatrně. Budu muset někam dostat, někam hodně daleko. No to nebrzdí, samozřejmě. No. Ale to nebude dost tak daleko. Sem jo, do lakovny. Jsem dostal novou barvu. Mám to někam dropnout. Ježíš, tady je klíč, zrovna když ho nechci. Že ho nepotřebuji, ne, nech mě, nech mě. Tak já to někam dropnu, já si to radši ještě přečtu. Do nějakého skladu. No, tady bude pistolka, to je u policajtů, vypadá to. To si brát nebudu v té bedně. To je pako. A pojedu radši po chodníku, to je bezpečnější. Ale zase. Sebedná. Ožralej Polda. To je strašný, co ty Poldové tady dělají. Kdybych to vzal zkratkou. Ne, to nebylo dobrý. Sice nevidím konec, ale vím, že to dobrý není. Po chodníku.
žádný lidi ani? Ne, ono mi to zkazí chodník. Tudy nemůžu. Můžu takhle pomalinku se probourat? Doufám, že jo. Doufám, že to má vliv jenom na velký nabourání. Teď jsem to měl asi vzít nahoru. Já to vemu. Na můj vkus bourám trochu moc. Růžový nákladák. Hele, flamer. Jsem přilípne onem, abych ho zablokoval. Zastaví a čumí. Ale mně se zdá, že tady je nějak víc poldů, než bývalo. Hele, tam už je cíl, už se ta šipka klaní. A já jedu blbě. Já tam nedojedu. Ne, mezi budovy nepojedu. A to je mu hezky takhle okolo, jako normální člověk. Asi rovně, když tam jelo to auto, tak tam bude cesta. Trošku zatočím. Teď už to tam to taky nikam nevede. Takže ještě okolo. Mi neříkejte. Tady žádný okolo není. Potřebuji cestu nahoru. Tady až jo. Ježišimaria. Mě toho trápení nechtějí zbavit. Radši pojedu takhle na volnoběh. Skoro. No, už. Kde to? Sám jo. No jo. Trochu to ještě odřu. No je to zase baglí. Já jdu dál a ukazuje mi to na auto. A co mi to říkalo? Jdi zpátky do traku. To je sice hezký, ale je to zase buglí, ta mise. No konečně, hurá. Násobič 2, hurá, už se mi to líbí. Já autobus tam chtěl. Nice job. Nějaká divná nemoc, nebo co to tam mele? Něco o nějaký divný nemocí. Mám se ho zbavit. Někoho se mám zbavit. Asi je nemocnej, tak aby jsme ušetřili peníze za léčení. Tak ho trošku rozjedu. Už se blížím. Šipka už se narovnává. A už jsem tady někde. Aha, to se mi hodí. To je štít. Proč je to vždycky z jiné strany, než tam přijedu? Zákon schválnosti. Taková otázka, jestli tam mám jít autem a nechat se odprásknout s autem, anebo jít pěšky a využít. Nic nebude. Ne, tak to dál. To bylo lehký. Jo. Takže tohle je ta rozjížděcí mise. To už znám z minule. Se mohu zbavit utrpení. Takže já mám jiný utrpení teďka, já se odsaď nemůžu vymotat. Zkusím zkratku. Vypadá, že jo. Jo, dobrý. Dobralo to. Ježiši, tenhle sloup v prostředku tam taky nemuseli dávat. Tak kdo pak bude v autě, že jo, zase. Stav, vylez. Tak. Kdyby si zůstal v autě, měl by bys... No, nebyl by si v klidu zase. Bych odpálil to auto, že? Horší je, že jde po mně polda. To bych měl najít někde lakovnu, kterou samozřejmě najdu, jenom když ji nechci najít.
Respektive jedu kolem ní, když nechci. Ale tamhle tu bednu bych si mohl vzít. Já mám takový dojem, takový pocit, že by tam mohlo být něco, co mi pomůže, ale je to za bednou. Musel jsem ho rozjet, no. Byl tam risk, že mě vytáhne z auta.